Měl štěstí. Ačkoliv, kdo ví, co by pro tebe bylo lepší. Půjdem se podívat, co za tvou hlavu dá Sidorovič. Co to máš? Tělo. Z náklaďáku smrti. Má značku. Víš, jak to chodí? Nech ho na... Tenhle žije. Blbost. To není možný. Ať mě zóna sežere, jestli lžu. Dej ho sem. Myslím, že za tohle bych mohl dát... Короче, меченый, я тебя спас и в благородство играть не буду. Выполнишь для меня пару заданий, и мы в расчете. Заодно посмотрим, как быстро у тебя башка после амнезии прояснится. А по твоей теме постараюсь разузнать. Хрен его знает, на кой ляд тебе этот стрелок сдался. Но я в чужие дела не лезу. Хочешь убить, значит, есть за что. Čau, čau, takže u Ну mikrofonu... что стоишь? Подходи, я не кусаюсь. Strašně moc se omlouvám, ale Sidorovič si prosím na pokoj, takže znova. Čau, čau, já jsem Destrel.cz a vítám vás u svého prvního let's play ze hry Stalker Shadow of Chernobyl. Určitě tuhle hru všichni znáte, ale já jsem se rozhodl ji natočit, protože je to vlastně jedna z mojich nejoblíbenějších. A říkal jsem to myslím i v mojich předchozích videích, co jsem natáčel s kamošem Ryderem. Ten se tady samozřejmě neobjeví, protože tohle je single player. A to je hrozný. No a uvidím, jak nám to půjde dál. Dal jsem si obtížnost Stalker, takže by to mělo úplně krásně stačit. Nechci to nějak failit, ani spoilerovat a tak dále. Takže my teď půjdeme za Sidorovičem a trochu si s ním pokecáme. Выбирай, как мы с тобой поступим. Либо я тебе сейчас мозги буду полоскать, как я обычно новичкам это делаю. Либо я буду с тобой, как с опытным сталкером. Получай задание и вперед. Ještě jsem vám chtěl říct, hraju tuhle hru bez módu, bez patchu, úplně bez všeho, takže prostě klasický Stalker. Já si myslím, že by to bylo takhle tak nejlepší, protože co jsem se díval na YouTube, tak tam vlastně měl každý patche, módy a takový. A možná je to lepší, ale tady je prostě ten ruský dubbing a s tím je to asi nejlepší. Takže, ber mě jako nováčka, nepamatuju si ani prd. Tohle je tvý osobní PDAčko. Užitečná věcička, pokud chceš v zóně přežít. No jistě. A když chcípneš, tak budou ostatní aspoň vědět, kde a jak. Dělám si z tebe srandu. No, řeknu ti, jak ho používat. Úkoly najdeš v první sekci PDAčka. U většiny úkolů jsou tlačítka, která ti umožní zjistit další informace. Pamatuj, každý nový úkol se automaticky ukazuje na minimapě. Jdem dál. Druhá sekce PDAčka je mapa. Tlačítkama nad mapou ji můžeš zvětšovat nebo zmenšovat. No, taky můžeš mapu vycentrovat na svou pozici. A co ještě? Určitě na to přijdeš, není to moc komplikovaný. Dál má PDAčko sekci kontakty. V kontaktech se uvádí všichni stalkeři na 50 metrů od tebe. Uvidíš krátký popis, hodnost, ke který skupině patří a jaký k tobě asi má přístup. Pamatuj, že dokud jsi neutrál, budou tě ostatní brát jenom podle toho, jaký seš. Když někomu pomůžeš, tak tě bude mít radši, to asi chápeš. No jistě. Dávej si bacha, když jsou kolem nepřátelé. Na vizoru jsou označený červeně. Přátelé zeleně a neutrálové žlutě. Jo, a PDAčka mrtvých stalkerů jsou šedý.
To se hodí, když plánuješ kariéru okrádače mrtvol. No, co ještě? A jo, deník. Co o tom říct? Všechny informace, co potřebuješ, najdeš v deníku. Taky novinky, zprávy a tak. I to, co ti teď říkám, tam pak najdeš. No a je tu ještě sekce hodnocení. Vidíš 20 nejlepších stalkerů, který znám. Čas od času ti dám aktuální info. To bych vás udržoval nažhavený. Možná se jednou dostaneš až na vrchol seznamu. Kdo ví? To, co dokážeš ty sám, se ti zapisuje do sekce statistika. To je vcelku jasný samo o sobě. A pak tady máme encyklopedii. V té jsou informace o zóně. Ale už stačí. A rady, který najdeš, nebo ti dají jiný stalkeři. To je asi všechno. A ještě něco. V PDAčku je zabudovaný širokopásmový radiový skener s dekodérem. Dosáhne tak 400 metrů, takže máš šanci odposlouchávat i vojenský vysílačky. Já mám větší mašinu s dosahem 30 kiláků, takže ti můžu poslat zprávu prakticky kdykoliv. Budu ti posílat nový úkoly a zprávy. No. A ze začátku ti budu taky trochu radit. Všechno jasný? Nebo to mám zopakovat? Takže jak jste teď vlastně slyšeli Sidoroviča, ze začátku nám bude trochu radit a tak dále. Je to vlastně naše pomocná ruka, protože on nám vlastně zachránil život, takže můžu být vděčný. Есть дело, меченый. Надо найти Já to сталкера nebudu по moc кличке nechávat, Шустрый. kdyby si to chtěl někdo Он přečíst, нес to мне se tady важную píše информацию. na... Пропал Si он to где-то stopni, в to video. районе моста. Tak, pokračuj. Jo, ok, zkusím to. Ну, удачной охоты, сталкер. Spasiba. Co to? Vlak? A to pořádný? Se mi vůbec nelíbí tohle. Jak můžete vidět, tamhle už je Wolf. To nám dá teďka úkol, ale jo. Tak kdyby zase někdo chtěl stopnout to video. Слово за слово, мордобой пошел, потом пальба началась. А в кустах у дороги сидит контролер и радуется. Мужики, я к вам посылаю человека. Действуйте по обстоятельствам. Если сочтете нужным, атакуйте. Прием. Хорошо, Волк, присылай. Только пусть не мельтешит здесь. Конец связи. Хорошо. Já si tady jenom na té základně... Ne, vlastně, ne, možná tady. Jip. Tak, ano, nějaký ty konzervy. Úžasná zbraň. Já si hned tady od Wolfa vezmu úkol, nebudeme se hned někam. A nebo to si necháme na příště. Uděláme to hned. Оружие убрал? No, ty jsi drsnej, člověče. Jinak tenhle Stalker vlastně by měl být teoreticky natočený až úplně do konce. Protože, jak jsem říkal, tahle hra mě hodně baví a do prdele. Aha, já jsem musel vyčistit hejno tam, takže... Tak, pojď. Co to bylo za bůh? Běž pryč. To bylo lehké. No, vždycky jsou začátky všechny lehký. Ale bandita. Jo, jasně. Tak já si teďka akorát zamdu za Wolfem pro odměnu. A půjdeme za šíkulou pro ten flash disk. Pokud se nám to nějak povede. Jo, ještě tady by měl být někde artefakt. Já si to dost pamatuju tuhle hru, protože jsem vlastně prakticky hrál furt. Že mi to hodně bavilo a ještě k tomu, dej mě pokoj. Chtěl jsem říct, že vlastně až dotočím Shadow of Chernobyl, chtěl bych pokračovat s ostatníma dílama, co se týče Stalker Clear Sky a Stalker Call of Pripyat.
Nevím, jestli by se tam objevil určitě ten Clear Sky, se mně zdá. Protože já jsem s tím měl strašně velký problémy. Jo, jasně. Спасибо, Меченый. Я вижу, ты нормальный мужик. Я своим в лагере обязательно передам, что ты мне помог. No, o čem jsem to mluvil? Prostě jsem měl problém, nebo furt mám problém se hrou Stalker, chtěl říct Shadow of Chernobyl. Chci říct Clear Sky. Mám tam vlastně problém s kompabilitou celé té, nevím, je to tam prostě nějaký divný. Jak co ty náboje, ale no tak. Pokaždý, co chci hru spustit, tak se tam ukáže, že vlastně nemám na to práva, taky všecko jsem zkoušel, díval jsem se i na net. Ale furt to nepomohlo, tak nevím. Samozřejmě do té doby se to budu snažit nějak vyřešit, abych vás mohl potěšit dalším dílem, dalšíma mojima kecama a tak dál. Samozřejmě, jestli by se to do té doby nevyřešilo, tak bych musel točit 3, což znamená Call of Pripyat. Дружище, не шелести особо. Дай поясню ситуацию. Tak, saveneme si to. Paráda. Jo. Мужики, тут волк прислал нам Пошел на подмогу. вас. И приказ атаковать. Так что вперед, геройствовать. Já doufám, že to teďka nějak nezeseru. Ty vole. Ne. Já mám nějakou špatnou citlivost myše. Попали, Ty vole, kupni ho. Jo. Já už jsem se lekl. Ber to všechno. Nein. Municion. No ty vole. Hoší kurňa, kde jste? Mě tady perou ze všech stran a viníte. Headshot. Lékárničku. No to si až. Ty vole. No. Haha, blbej bandita. Nechápu proč, ale ve Stalkerovi vždycky byli ty banditi jak... Nevím co, prostě úplný blázní. Ty vole, kolik ještě vydržíš? Dáme si obovazy. Děláš si. Ale brokáda. Фабрику зачистили. Выдвигаемся на исходные позиции. Конец связи. Хорошо. U Wolfa si určitě pak můžeme vyzvednout odměnu. Ne, kámo, fakt. Promiň, ale já vím, že ti banditi sem stejně pak zase naletějou a zabijou vás a... Já kvůli tobě nebudu plýtvat poslední lékárničko, to by byla blbost. Tak zajdeme si za Šikulou, pokud si ještě dobře pamatuju, tak se tak která jmenuje. Uvidíme. Спасибо, брат. Даже не знаю, как и благодарить тебя. Tak já jsem tvůj brat, no, dobrý. Tak, jo, nazdar. Než donesu disk překupníkovi, což znamená Sidorovičovi, tak já si tady ještě někam zandu, já teď vůbec absolutně nevím, kde to je. Ten tam furt žebral lékárničku úplně marně, takže jo. Nevím, jestli o tím vějou o téhle skryši všichni hráči Stalkera, ale já si myslím, že určitě. A pokud se nepletu, měl by tam být teďka ten skákací, nevím co to je. A vzadu je vylepšená vesta, ano, to máme. Umřel. Jo, a tamhle je ta vesta. Je to sice
od banditů, ale to vůbec nevadí, je vylepšená, takže si ji určitě vezmeme, tam to prodáváme. Tak. Ježíš, flaxa. Skápej. Vlez do anomálie. Tak nic. Mám nějaký energy drink, no jenom jeden, to se mi moc nelíbí. Nevadí. A jo, vlastně jo. Za Sidorovičem. Nevím, jak tohle video bude trvat, já se pokusím co nejméně, protože nevím, jestli to budete chtět, abych pokračoval v tomhle videu. Takže to určitě dejte znát svýma lajkama, odběrama a komentama. My jsme teda slíbili s kamarádem, s tím Riderem, co jsem vlastně natáčel Counter-Strike. Takže budeme hrát jenom spolu, ale pak jsme si řekli, že bychom mohli točit videa i zvlášť. Takže jsme se dohodli, že by to nebyl vůbec špatný nápad a pak uvidíme, jak se to, co se z toho vlastně vyklube, z toho našeho natáčení. Ježíš, proč si beru jídlo, to mě nenabude, to mě nevadí. No já si myslím, že u toho překupníka nechci to teda nějak toto prodlužovat. Ale ne, mohli jsme si ještě někam. Jo, já vím, co uděláme. Dojdeme k překupníkovi a... Já zase nemůžu utíkat. Jo, tamhle jsou ti 3 vojáci a to budeme zabít. No a v dalším díle, pokud teda bude ten díl, to rozhodnete vy sami, a pokud bude ten díl, tak vlastně v dalším díle, já už to mám dopředu naplánovaný, tak se vlastně budeme tady kempit a budeme to tady bránit, tenhle ten statek, protože to napadne armáda, když zabijeme tam ty 3. Pardon, tam ty 3 vojáky. Ne. No a nějak tak by to vlastně pokračovalo, no. Teď si jdeme k tému hovadu plešatýmu. Вернулся? Zdarov. Jo. Меченый. Jo, tohle. Я тут поразмыслил надо. В общем, да. По стрелку узнал кое-что. Есть такой сталкер. Тогда Тогда слушай. Мы с другими так. Если добудешь документы, ко мне не тащи, неси их сразу бармену. Хорошо. Пойдешь на север через свалку. Co tady máš? Jo, já ti vlastně můžu. A i ty artefakty mu všechny prodáme stejně. Jenom 5000 mi za to dáš, ježíš, ty seš... Kolik si za to? 300, no, okay, ještě nějakou tu vodku. Vodku potřebujeme. Lékárničky, obvazy a to bude asi všechno. Неплохо. Хороший товар. Вот так бы всегда. Ну, проветришься, заходи. Tak, budeme zabít ty vojáky, jak jsem říkal, a pak už to, tady přímo na té farmě už to skončíme. A u dalšího dílu se zase uvidíme, snad. Přileka, já doufám, že ještě stihnu a nemám granát. Ne. Víte co? Kašlu na armádu, já se vás nebojím. Když tohle to teda bude hodně zajímavý, se jdeme. No ty vole, tak to byla hodně velká chyba. Oh. Jeden je důle. Pane bože, oni se zbláznili. Nie. To mohlo bolet. Nechte mě vyjdu, kluci. Ne, kašle. Já potřebuji dostat ještě toho jednoho, aby... To bude nejspíš ten. Takže když tady to vlastně dostaneme, tak... Teoreticky by po nás pak měli ti vojáci. Vole, vy jste si... Ne!
Bože můj. Začátek a už to failím. Za to se mám hodně omlouvám. Ale není to poprvé ani naposled, takže... No já si myslím, že to obrátím. Tak teď jsem udělal největší kravinu, co jsem mohl, protože já jsem to savenul přímo, když oni se asi otáčeli. A teď to nebudu mít vůbec lehký, protože... No tak snad půjdou ke mně, že jo? Co nejbliž, abych je mohl... killnout tady. A my potom. Teď si to savenul. S těma nábojama, ale lékarničkama. Jo, už jdou blíž konečně. Počkáme. Já bych se potřeboval dostat rychle za tam ten strom, ale... To už je zbytečný. Jo. Jenom pojďte. To jsou paka. Až takový ne? Děkuju. Vezmu si vaše krásné zbraně. Ty vole. Já potřebuji prostě dostat ještě toho jednoho. Jinak je mi to k ničemu. No! Fuck. Kluci, to nemyslíte vážně. Tohle to nemůžete myslet vážně. Ty vole. No on je někde... Hoší. Já nemám ani tolko municion. No ty kokos, oni jdou po mně, jak dravci. Nechte mě být. Stáhneme se. Ale nechte. Já jsem vám nic neudělal, já jsem vám zabil 2 stráži, bože. To je ještě taková ta... Oh. Co? To si děláš srandu. Ty vole. Oho. Nesmrtelnost. Ne. Ty vole lidi. Já budu zaprvé bez nábojů, bez lékárniček. A nevím co ještě. Oh, 2 killy. Honem, pozbírej to ty vole. Zaplať pámu za tu brokovnici, protože... Jinak... Mám dojím obrát. Ježí, nechte mě aspoň obrát. Do duší. Pane bože, zátáčit. Nevadí. Ježiši, tady člověk nemůže nic. Třebáňa vás. Ty kokos, tvoju mať. Ha. No, co jsi neukázal. Dávno by byl mrtvý, bože, tak to prodlužujete.
Ale tohle je zóna. Tady vlastně platí jiný pravidla. Asi určitě, protože tenhle týpek zřejmě nechce zemřít. No konečně. Jo, tak když jsem to dobrý, aha. No je, paráda. Tak toto jsem nečekal, že vyvraždím půlku armády. Jenom vlastně díky AKčku a pár nábojů. Já věděl, že si to nemám dávat na těžší úroveň jako je Stalker, protože už by bylo asi tak 40krát mrtvej a tohle video by bylo absolutně nudný. Takže... Kde seš? No, můžu. Poslední. Poslední a to ukončíme. Hotovo. Bože můj. Ale no, ukončíme to vlastně u Sidoroviče, protože já mu tam půjdu prodat tyhle ty zbraně a všechno možný a se mi to zase kouslo, nechápu proč. Tak, tady už by žádný zbraně mít neměli nic, takže to všechno vybijeme. AKčko úplně nový není, takže... No to nevadí. Je zase těžký. Tak, pomalu se teda vlastně loučíme s tímhletým dílem. Pane bože Maria, to neukončím, protože ten retard. Dáme si vodku. To by nás mělo teoreticky nabudit, ale asi ne. Pokud si dobře pamatuju, doufám teda, že to bylo bezpeču. Ano. Lékárnička. No, honem. To už tam nějak dovalíš. Já prodám asi ty brokovnici, protože mě už teď bude... No, co být správně. Вернул se. Čau, čau. Takže nějaký slušný AKčko. Jo, tohle to si necháme, takže. No, hochu moc se nepředvedl, jako. To mě opravdu zbral však málo. No, co bych čekal, je to vychcený Sidorovič. Tohle. A tohle. Děkuji. Неплохо. Хороший. Хорошо. Ну, будет еще. Заходи. No, takže já si myslím, že bych to tady mohl úplně v klidu ukončit. Já se doufám, že jste se na tohle video dívali až do konce a že se vám líbilo. Myslím, že už jsem to říkal, ale dejte to prosím vás najevo lajkama, komentama a odběrama. Já doufám, že se uvidíme v dalším videu u tohle překrásné hry a Destro se s váma loučí. Zatím čau čau.